Ahoj děti. Strana nadepsaná L, plný kruh je zakončena pátým cvičením. Vy přečtete zadání, já poslouchám. Děkuji. přečti sloupce a na čtení těchto sloupců se připravíme interaktivním cvičením. Čteme společně. Mma ma la to już jest słowo ma. ma ma la la ma A. A. La. Výborně. Jdeme do cvičení a čteme ještě jednou společně sloupce. Dohromady. A jedem. Ma. Malá. Výborně, druhý sloupeček. Má. Máma. Třetí. La. La ma. Čtvrtý. A. A la. Nyní to vyzkoušíte samostatně. Budu jenom ukazovat. Tak první sloupeček. Výborně, druhý. Třetí. Čtvrtý. Výborně. Tak a ještě jednou já pro kontrolu. A já budu u těch slov, to je ten druhý řádek, dupa trošku víc hlasem na první slabiku. Ano, všimněte si toho. Ma, malá. Má, máma. La, lama. A, ala. Tak nacvičená slova z druhého řádku projdeme ještě pomocí motýla. Tak jedeme. Má. Mama. Lama. Ma. La, ma. a Výborně, tak já si myslím, že jsme důkladně procvičili páté cvičení a tím jsme završili celou stránku a vy se můžete opět někomu pochlubit, jak vám to jde.